Velký výzvy. Ne. A tu spuštěný? Jo, můžem. Ty vole. To je líno. Byl člověk, no? Ty vole, pěkný. Ty krávo, slušný pankáč. Já tě to. Pěkný to se slovo. On je před tebou, takže bys mohl jít na kameře, ne? Jo, mám. Bude mít, ne? Já jsem se právě otáčel a zase sítět na hlavu, ty o ten svah. To bylo pro diváky. Na klopence, jo? Co? Klopence. No mě ujel, jak skočíš, a pak mi ujel předek. Jo, takhle. To bylo pro diváky. Máš to jako na zahrádku celkem, ne? Co? Že bys to mohl testovat pomalu. Něco menšího, něco moc nezakořeňuje. Tyjo, nech mu to vejne, zelený.
docela nepříjemná rána, ty vole. Ty budeš mít helmu? No, teď právě kámoš takhle roztrh ucho tady na trh a ještě něco, protože se šel koupit tady to nový kolo od kámoše a šel si dolů zkusit dropíky. No a na třetím se prostě vysek tak, jako že kdyby měl helmu, jak je to bez problémů, ale měl natržený ucho, tady nějak jako bojetej, prostě neměl nic zlomenýho naštěstí, ale prostě ksicht, vole, půlku ksichtu, vole, prostě půjde docela stejně po šramocenu. Jenom kvůli tomu, že si nevzal helmu. Je prostě hovadina. Já jsem viděl nějakou týpka bez helmy. Tady jo. Hovadina jako bez helmy, ani bych jste nejezdil s tou jenom poloviční celou na A vydržela to člověče, ani prostě, ten prás. abys měl tady na rypách něco. Ty už na to seru, ty. S tím pobudu jezdit. Co? Vy už nepojedete teda, jo? To už nepojedu. Já jsem říkal, že už nemůžu, jak už nemůžu, tak to starbuju. Teď jsem se tak přemáhal už. S ortézou jezdí. Já bych tím jezdil s ortézou. Jo. Já půjdu na toho Blaženku a pak si ho ještě asi jízdičku nějakou. Já ty věry by to ještě vyšlo, kdybych mohl. To jsem za celý zase sezónu. Podívám, začíná zima. Cože co? Začíná zima, že už se sem nepodívám, no. Ještě možná dám nějakou jízdu. Nebo si sejmem zimě, co? Ty teď to nezapnu ještě. No, nebyla repulace. Já u vás nic nemám, co? Ten hlisípý klíček už máme zpátky. Takže Chceš to zapnout? Dlužím 600, takže ti to přinesu v pondělí. Pondělí. Děkuju moc. Ty. A když jsem zvědavý, kdy najdu tu vole platební kartu teda, já doufám, že mám druhý peněžence s eurama. Že jsme byli v těch Alpách vlastně před 14 dněma, to bych jí tam možná mohl mít. Co natáčíš? Minutka tichá. No měli by třeba jako dát to video jako varování pro děti, ale nevezte si Jo, nevezte na kolo. No to bychom měli, to je no. nebezpečné. Jdem? Jdem. Jeď. To fakt je vůdka. Ich hab's jeden Tag ich hab mir überlegt, ob das geht. Aber jetzt kannst du, dann hast du, kannst du mal ungefähr vorstellen, wie das ist Lenzer Heide. Ich kann mir das absolut vorstellen. Das konnte ich mir auch schon, ohne das sowas zu machen. To je příjemný, to když se tobě blíží, tak je ten svach a nemůžeš zastavit. Já jsem to viděl, ty jo. To vypadá. Nezatočil někam. Jestli to tam někdo neotočil. Also 13 Kilometer nur der Downhill, dann kommen ja noch 7 Kilometer
Reden dazu. Spolehal jsem se na to, jak krásně vydrží ten předek. Hovno. Was? Dieses schöne Stück. Nee, wir waren heute Morgen schon mal da, da hat Klaus mir so ein bisschen gesagt, wo ich ungefähr hinfahren soll. To nejde, to asi to vzali, Gehen wir mluví. mal wieder zusammen wo es hin. Ja. Ich kann dir auch gerne mal ein bisschen vorfahren, wenn du möchtest. Vidíš ho? Ich bin da total Ja? strange irgendwie. Okay, war nur ein Angebot. Nee, das finde ich auch super, aber manchmal funktioniert es und manchmal bringt es nicht. Čau. Já jsem okolo vás profrčel, vy jste mi neviděli. Depa. Dáme ještě jednu. Ale já to nebudu.